Ciao Michi. Sam, toccato. Na YouTube kusem. Jo, kafik z LP. Kafik z LP. To je moje první video. Doufám, že trošičku aspoň uspěju. Tam je nějakých 5 zhlédnutí. A nechtěl jsem točit normální Let's Play z Minecraftu, jakože znáte to, ale chtěl jsem točit něco originálního, jakože vím, že toto už točíte celkem dost lidí. Gordon to točil, Joker to točil, a dá se mi říct vrček, nevím, nevím, nevím. A budu to střídat se Shakem, na Shaku mám 4 postavy, nejvyšší level je 118. A budu se to snažit jednou Minecraft, po druhé Shake, zase Minecraft a Shake. Budu to tak se snažit střídat. Samozřejmě, jestli tohle video bude mít nějaký úspěch, že jestli tam bude mít fakt 5 zhlédnutí, jak jsem říkal, tak to nemá smysl točit pro 5 lidí. To budou ještě 4 lidi kámoši, ty. Ne, ne, ne. Rozhodl jsem se točit kvůli tomu, že točí 2 lidi ze třídy, mají 24 odběratelů, ten jeden má 4, ten druhý má 24. Takže zkusíme překonat, prosím lidi. Ale myslím si, že je nepřekonám. Jo, ještě si stlumím zvuky v Minecraftu. Tam to, na 4 volume. No, to, jo, to je dobrý. Půjdeme do splýfu, je tady hide and seek, všechno. Jo, ještě se naplnil, ten server se jmenuje Hive MC. Hive. No, každý by to prostě Hive MC. IP nabude v popisku videa. A my už se na to hned vrhneme, dáme splík. Jo, tak, už jsem to pochopil. To není splýf, to je splík. Aha, jsem si furt říkal, ty, ale je to podobné jak splýfu. A všude, všechny arény jsou plné. To mě velmi, ale velmi štve. Tak tady 18-19 lidí. Nestihli jsme to. Škoda. Možná omlouvám se, že vlevo dole bude ta ty lemry. To příštího videa to dám pryč. Určitě. Tak určitě. A co mě navedlo k tomu, abych točil? Navedlo mě k tomu, že mě už nudí to hrát samotné, protože Minecraft už moc lidí nehraje. Takže mě k tomu dovedlo právě tady toto. A zítra bych chtěl natočit určitě LPčko ze Shakeu, protože budem na světě jedna na tom nejvyšším levelu, budem útočit na podzemí, skleněný hrad, 7 z 50. Myslím, že si je to dáme. Tak jo. Pardon. Jinak, co bych ještě mohl dodat? No, vrhneme se na to. A už asi tak nic, no. Jdem na to. Počkáme si. Tady uvidíte, už někdo tady spamuje, tyjo, že chce odběr, like, nebo já nevím co. Jemu to samozřejmě nedáme. Budu rád za každý koment, ne kladný, no aj kladný, aj záporný, prostě jsem to asi popletl, prostě špatný aj dobrý, co mám zlepšit, co mám zhoršit, určitě mi to napište. A jdem do toho, no je to splýv, tak uvidíme, jak se zadaří, jak se nám zadaří. Oh shit, no, tak už jsme spadli a už jsme na posledním. Tak
takže si myslím, že super. Tady se dá vylézt, což je hodně pozitivní. Oh shit. Co to bylo za svině? Co to tam je? No, už se ber, už se ber. No, a teď nemám kam vyskočit. Ty jsi taky jaký šéf. Nech mě, nech mě, nech mě. Hlavně nerozbíte ty schody. Tak, jsme zase opět nahoře. Za chvilku budeme zase opět dole. Ne, budeme se snažit. A teď to vajíčko jak proletělo na ty vole, tím mě tady ženou. Tím mě tady ženou. Takových těch serverů mini, kde jsou minihry, mám asi 3 nebo 4. Dívej, šup. Ježiš, on mnou utekl. Spadni. Spadni, ou, ou. Nesnáším tě, nesnáším tě, Sakra. Nevadí, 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 nevadí. Stane se. Už toto točím asi po páté. Nebo ne, pošlete. Jednou to bylo z toho důvodu, že jsem chtěl ukázat shake a neuvědomil jsem si, že přes Minecraft nejde ukázat shake, že se tam objeví, že prostě nic se tam neobjeví. Tak. A ještě, že si ty videa vždycky se na ně dívám, než to dám na YouTube, nebo jsem se na něho podíval. Druhé bylo, že mi furt klikal Facebook, že mi někdo spamoval na Facebooku. Třetí bylo, že mě vyrušil bratr, prostě ke mně vletěl a začal prostě různé blbosti, nebudu teďka říkat jaké, a po čtvrté už to snad vyjde, jo, doufám. Dáme ještě jednu hru, ještě jednu, zase bez plíku, to je dobré. A i se ty servery budu snažit jakože protočit. A uvidíme. Uvidíme, uvidíme všude, no. Nikomu se nechce do arény, kde jsou 2 lidi. A vidím, že tady se to nějak naplňuje, takže tam rychle letíme. Tak. Zas minuta čekání, jo. Vyhledu jsem, nebo já nevím. No prostě teďka jsem chtěl otevřít shake, že při tom prvním natáčení otevřel jsem ho, jo. A z ničeho nic jsem takto jakože jezdil po té ploše, takto. Klikal jsem na shake, říkal jsem si jo, prostě jsem to komentoval. A pak jak jsem se na to podíval, tak jsem zjistil, tyjo, že to nejde vidět ten shake prostě. No. Takže my se do toho už vrhneme, doufám, že už to teďka vyjdete. Jinak natáčím přes Fraps, taková jistotka, a renderuju přes Movie Maker, nebo jak to říct, kdo má Windows. Já mám Windows 8 a mám to tam prostě, když napíšete jenom takto, tak už vám to tam vyjede, Movie Maker. Kdo má Windows 7, tak tam nevím, jak to je, ale vím, že Pedro to tam taky má. Takže já si myslím, že to tam budou mít všetci. Jinak vím, že moc lidí na to přes Sony Vegas, Camtasia Studio, takové. Já se to nechtělo stahovat. Tak, jsem lenivý. Nestačí toto. Tak, jdem do toho. Uvidíme, jak se nám zadaří. Ty vogo. Jak už všetci se spadají, ty. Tak, jdem do nich. Musíme co nejdýl ustát nahoře, ale na druhou stranu zabít co nejvíc lidí, aby jsme tady byli sami. Což se nám asi... Jo, jsme to sami. Shit, ne! Co to bylo? To si dělám srandu. Tak fail nakonec. Takže já se s vámi rozloučím.
budu rád za každý komentář, každý like, každý dislike. To nebudu rád, ale budu vědět, že prostě se vám ty videa nelíbí. Ale když tak tam nedávejte schválně, že se vám to video líbí a dáte schválně dislike, to ne. A budu rád samozřejmě za každý odběr, že jo, to je jasné. Takže děkuju a čau.